A pozor, vrchní velitel dnešní arény, úžasný herec, dokonce snad i zpěvák a majitel krásného psíka, Alexej Piško! Dobrý večer! Dobrý večer. Maxi, vemte místo. Kdo si Maxi, sedne? Trhej. Ne, počkej, Mašku jinak. Lexo, místo, Maxi, volno. Maxi, volno. Pojď. Hele, to je vlastně v historii pořadu poprvé, kdy tady máme dva hosty zároveň. No. Ano. Tady za ty 4 roky ještě neměli dva hosty zároveň. Čau, kámo. Máš žízeň? Já tě dám napít vodičky, nechceš? A on je zvyklý na víno. Jo? Aha. Tak počkej, schválně. Ne, ani vodičku. Ty jsi porec. Ne, takže, Alexej Piško... Bude konečně zase jeden svobodný tvor tady. Ale pojďme. Alexa Piško, herec a samozřejmě skvělý daber. Nemůžeme nezmínit samozřejmě hned na začátek. Majitel velmi podmanivého hlasu, který propůjčil jednomu z nejslavnějších amerických herců, Bruce Willisovi. No, tak ono to je opravdu skutečně. Já sám jsem naštvaný, my jsme dokonce s Lexou dubovali jeden film z pětku jsme dělali smrtonosnou past nebo zbraň, past. A tam jsem mu říkal, že mě štve, když toho Bruce Willise dělá někdo jiný. Kolik filmů si propásnul s ním? Já ti to neřeknu úplně přesně, ale úplně jsem se vyděsil. Docela nedávno jsem to tak jako všechno sumíroval a je to už takových přes 20 let, co s ním tak nějak jdu. A je to, vybírali si tě jako, že byl jsi na konkurzu nějakým nebo řekli, jo, tak tohle to je ono? Ne, to byla velká náhoda, velký štěstí, že jsem dělal nějaký film s ním a přišel seriál, který se jmenuje Moonlighting. Jasně. A tam jsem se ho trošičku naučil, protože on jako, to je ďábel, tam byly dvoustránkový monology. To jsem si bral domů, protože jinak bych to nedal. Jako. A tak tam se to nějak odstartovalo. A má třeba Bruce Willis nějaký zlozvyk, co se dabingu týče? Protože já jsem třeba dělal taky 4 roky seriál, jak jsem poznal vaši matku. A ten herec, kterýho jsem daboval, tak on má ve zvyku před větou udělat. A po větě taky. No to jo, Blaska, to jako, má nádechy a všecko úplně šílený. To totiž vy jako diváci si to třeba neuvědomíte, ono to v té angličtině jako zazní a on pak klapne 3x na prázdno, ale daber to musí naplnit, protože vy si pak řeknete, blbec, on tam ho nechal klapat na prázdno a nenadaboval to, jo. Takže má Bruce Willis nějaký takový no letik? Samozřejmě, to jsou ty nádechy jeho a hlavně to měnění toho tempa, to, no, já jsem zmínil ten seriál Moonlighting, no. Dáša Čárová hrála Shepard, takže teda dabovala a byli tam samozřejmě režisér a režisérka a zvukář. No a většinou za ten den asi 4x z mý strany letěly mikrofony, protože jako to nešlo vůbec pochytat. A oni všichni tak jako v klidu stoicky čekali, až se vyřádím a pak jsme mohli pokračovat. Jste klid u práce? Ne, to ne, ale jako... Ale musí to... Introvert rozhodně nejsem. Přijde nafoukaný ředitel do kanceláře a ode dveří volá na svou novou sekretářku. Kuk! Udivená sekretářka se ptá svého šéfa, co je to znamená. No a ředitel odpoví, krávo, uvař kafe. Sekretářka tady uvaří kafe, nese ho šéfovi do ředitelny, postaví šálek na stůl a ptá se, KSČ? Ředitel se udiveně dívá na sekretářku, cože to má znamenat a sekretářka s milým úsměvem odpoví, kolik sladíš, čurku? Sex je to nejkrásnější, čím vás může ráno někdo probudit. Tedy pokud zrovna nejste ve vězení. Dvě jetišky dají na projížďku autem. Ale co to? Po pár kilometrech motor začne chrčet a zhasne. Kontrolka benzínu je na nule. Naštěstí je kousek odtud benzínová pumpa. Stačí jen dojít s kanistrem a načepovat. V celém autě ovšem nenaleznou nic, v čem by benzín přinesli. Jen pod zadní sedačkou je veliký nočník. A už ho taky nesou k pumpě a za chvilku jsou na cestě zpět k autu a nalévají palivo do nádrže. Jenže zrovna kolem projíždí místní farář, zastaví a je nevěřícně kroutí hlavou. Tedy sestry, vaši víru bych chtěl mít. Co je to? Když to rozbalíš, je to hnědé.
Když ti to spadne na zem, je z toho bagr. Kinder vajíčko. No, Pepo, ty půjdeš do té Anglie, jo? A tam se jezdí vlevo. A je dost nebezpečný. Karle, jak to víš? Ty už tam byl, ten Pepo nebyl. A tuhle jsem to zkoušel z Prahy do Berouna, je to fakt v hubu. Rom říká svojí družce, ty poslyš, stará, ty strašně smrdíš. Měl bys jsi někdy umejt. Stará si říká, to bych sem já si radši koupím nějakou voňavku. Jde do drogerie, prodavačka jí poradí, aby si koupila lesní vůni s odérem borovic, smrku a jehličí. Tak si ženská koupí dvě a doma se voňavkou nacáká. Když je večer v posteli, říká, tak co starý, čuchni, co cítíš? H***o v lese. Já to jsem neposlal. Tak jsem, tak jako každý, kdo sem přijde, tak po něm chceme nějaký forek. Vůbec, jaký ty máš vztah k humoru? Máš nějaký oblíbený druh humoru nebo žánr? Ano, ano, mám. My jsme studovali školu divadelní akademie v době, kdy ve čtvrtém ročníku byl ročník Oldy Kaisera. Čili my jsme dostali brutální školu v humoru, takže já mám rád ten Brutus. A ten tady asi dneska nedáme teda. Jako, ne? Nicméně. Zkusit takovou ochutnávku nějakou. Nicméně můžu se vrátit do dávné minulosti, kdy jsem hostoval v Českém Krumlově na Otáčku. A v té době v jedné nejmenované televizi šel takový zábavný pořad, kterýho se zúčastňovali 3 města. A ty města si určili svého zástupce. A ti 3 zástupci mezi sebou soutěžili a kdo vyhrál, tak měl, to mě říkal režisér ve chvíli, když jsme to skoro točili, říkal, hele, máš tady takovou fantastickou příležitost, máš, když vyhraješ, tak máš 3 minuty a můžeš se předvíst. Co já bych tam asi tak dělal, já to nevyhraju, to, já jsem to vyhrál. Jo, takhle, zapomněl jsem říct, že si mě vlastně vybralo město Český Krumlov. A říkám si, tak jako, co já tam budu dělat? 3 vtipy. Dobře. Jestli si to můžu dovolit, já je tady klidně zopakuju, protože ta pointa je taková velice zvláštní. Říkal jsem si, tak uděláme jeden cikánský, jeden židovský a jeden náš. Jo. Tak, dobře. Tak jsem teda začal vykládat vtipy. A jeden byl už docela známý u těch kameramanů, tak ty už se začali kroutit. Tak začněme tím cikánským. Dežo jede a píchne. Tak jde k tomu kolu a začne ho vyměňovat, kolem jde gažo, dívá se na Deža, co dělá, vezme hůl a začne mlátit do toho předního skla. A on říká, co děláš? No ty kolo je autoradio, ne? Ano. Velice milej židovský vtip. Jde kon s Icikem na procházku a Icik říká, tati, já bych chtěl zmrzlinu. Proč zmrzlinu? No tati, mě je dneska 5. Tak jeden kopeček. To zase na vycházku. A ať si říká, tati, já bych si dal pivo. Co pivo? Proč pivo? No mě je dneska 16. No ty jsi se zbláznil. Na zmrzlinu pivo? A pak ten třetí, ten byl takový ten náš, kdy chodí František kolem takovýho, jak jsou ty lampičky, takovýho baráčku červenýho a teď se tam nakoukne a teď se dívá, vidí meny. Sex? 5000. Sex ve 3? 6000. Orální? 7000. Na tučňáka? 500. Tak tam vejde. Prosím pěkně, já bych chtěl teda, jak si promiňte, jestli bych mohl toho tučňáka. Prosím, pojďte. Do prvního patra, pokoj 13. On tam vejde. Já musím trošičku hrát, promiňte. On tam vejde, stojí. Najednou se otevřou dveře a vyjde přenádherná ženská. Ta přenádherná ženská si k němu klekne a začne pracovat. Klečí a pracuje. A ten František
najednou cítí takový to teplíčko a všecko a najednou to jde jakoby k tomu vrcholu. Ta slečna vstává a odchází a on říká, a slečno, ještě chvíli. Pointa toho všeho je, že druhý den ráno ten první vtip měl odezvu tuto. Tyhle naši kamarádi zavolali, byl to Ostravak 100%. Vy jste pan Piška? Vy jste hulva nevydany. A na to mě vzkázali podobní kamarádi z Českého Krumlova, že kdyby mě chtěl nějaký cikán být, takže mě zachrání a budou mě bránit. Volám muž na záchranku. Prosím vás, prosím, rychle přijďte, můj syn spolkl prezervativ. Za chvilku volá znova. Ne, už nemusíte, našli jsme jiný. Babi, postav se na chvíli. Proč pak, Marečku? Tatínek říkal, že sedíš na penězích. Chuck Norris je jediný člověk na světě, který umí prásknout otáčejícíma dveřma. Včera jsem koupil balíček kondomů se třemi kusy. Bylo tam datum spotřeby do ledna 2017. Nemůžu pochopit, proč na mě tak naléhají. Jak se pozná holka, která je z města a která je z vesnice? No ta z města má v pupíku piercing, no a ta z vesnice klíště. Jaký je rozdíl mezi frajerem a superfrajerem? Frajer si nechá s rukama za hlavou provést orální sex a pak se zeptá, tak co, jaký jsem byl? Superfrajer si taky nechá provádět orální sex, ale když se mu nedostaví erekce, tak poplácá dotyčnou po tváři a povídá, stává se ti to často, brouku? Když jsi nastoupil do angažmanu v divadle, jsi člověk, který to bere jakoby vážně, nebo jsi spíš žertéř? Děláš různý nějaký třeba na schvály drobný kolegům. Jseš pro tuhletu legrandu? Velmi, jo? Ale velmi, velmi, protože jsem tím odkojený v podstatě a třeba vůbec krásný bylo mý angažování do Ostravy, protože jsem se tam jenom tak zastavil a Honza Kačer volal právě Honzovi Přeučilovi, jaký jakože jsem nebo co. Ježíš Honzo, pro Boha, to ne, toho si tam neberte, ten vám to tam tak rozbije. To je takový rebel. To, je, a to bylo vlastně nejlepší doporučení, proto abych podepsal smlouvu. Nadělali jsme se spousty legrace a Pepíček Somrů, který byl, se měl to, tu kliku, že jsem vedle něj stál na jevišti, tak to byl takový žertéř, že to člověk nemohl jako vůbec. Jeden blbej překec, stál si tady na Forbíně, on byl vzadu, ale během pikosekundy měl nos tady. To má Petr Kostka taky tohle. No, Petr Kostka to vůbec. To jsou fantastické historky. Petr je strašně nádherně ukecaný, dělá každý legraci v rekvizitárně a tam se ozývá pan Kostka na jeviště. No já už jdu. No a teď se myslíš, jak to zjistí. Pan Kostka na jeviště. No jasně, já už půjdu. No a to jsem... Petře, no jasně, už jdu. Petře, už nemusíš. Aha, no tak nic. A teď on, Petr, má problémy s uchem, takže už hůř slyší. Takže mluví o to víc nahlas. A skutečně on dokáže zabavit celou tu rekvizitárnu, kde někteří herci tráví představení tím, že se soustředí v šatně a někteří méně jaksi ukáznění si dojdou třeba na to kafe do rekvizitárny a čekají v té rekvizitárně. Já patřím mezi ty méně ukázněné.
A Petr tam vypráví samozřejmě historky různý, kterých má na kila. Miliardy. Ale jak hůř slyší, tak o to víc mluví nahlas. Takže mluví opravdu, teď se zve od té inspice. Petře, potichu. A dělá, no, Petře, potichu, ticho v rekvizitárně. Až to skočí, zavřete tam dveře. Musíme izolaci. A ty se stal někdy terčem nějakého žertu, který už byl třeba za hranicí na jevišti. Ty jsi říkal, to je fakt blbej for. Uděláte někdo něco takového? Michal, já teda se omlouvám teď. Samozřejmě to je otázka, kterou nemáme připravenou. Nenapadá mě v tuhle tu chvíli nic. Nicméně asi proto, protože těch žertů bylo tolik. Někdy se, tak dejme tomu, z 10, 2 se nepovedou, no tak to člověk tak nějak přejde, ale... No, ne, protože mě se třeba, jako, když jsou fakt drsný fóry, který jsou, ne, ale se třeba stalo, že jsem měl představení, tam byly jakoby vyskládaný paravany a já jsem na tom mluvil a pak jsem musel si lehnout rychle, 20 minut jsem dost nehybně musel ležet. A oni mi to ty kreténi natřeli vteřinovým lepidlem. Já jsem si přilepil k jevišti. A teď, ale ono jenom si z toho, říkám, dobře, tak to budu hrát bez kabátu. No. Kašlu, ale dostat se z toho, jako, říkám, ty vole, co to je? Jo, a tak říkám, to už je for, který není úplně... No, tak já ti musím to říct, je trošku dobrý for, já vám musím říct, for. Jako, a Vašek je toho svědkem, protože ta éra těch našich bardů, 60. 70. léta, to přinášelo spousta tak brutálních vtipů, že já si teď dovolím jeden říct z jeviště, kdy po jevišti Národního divadla chodili opravdu bardové, jako pan Hrušinský, Luděk Munzár, Bořek Navrátil a hráli nějakýho Shakespeara a byli tam kádě vepředu, ve kterých se jako koupali. A Bořek Navrátil byl takový jakoby velmi takový noblesně narcisní člověk. A nikdy si neodpustil z té kádě vystoupit tím způsobem, že na diváky ukázal to nahé tělo tímto způsobem a odešel. A Luděk Munzár to nějak, já už nebudu jmenovat, nemohl pořád jako rozdejchat. Jsem to jako teď inspiroval tím vteřinovým lepidlem. A jednou tu jeho lavičku natřel hnědou barvou. To vlastně bylo vymalováno. Finish. Ano. Jo. To musím... Dobře, Míšo, že jsi mi tohle neudělal. A můj jsem. Já jsme se s Vašíkem taky koupali v kádi. A taky ukazoval prdel. Vidíš to? Policajt stojí u automatu na kafe. Hodí minci, vypadne šálek kávy. Hodí další, vypadne další kafe. Když už má asi 15 kafí, přijde paní, že spěchá, jestli by se nemohla vzít jedno kafe. Co? Teď, když vyhrávám? Tady je takový ze záhrobí trošku ještě politickýho. Miroslav Kalousek píše dopis. Mami, představ si, dostal jsem AIDS. Matka odepisuje, já už jsem stará, v těch medailích se tolik nevyznám, ale povídala jsem to lidem v okolí a všichni ti to moc přejou. Přijde mladý policista z práce domů a má na čele tržnou ránu. Manželka se optá, miláčku, prosím tě, co se ti stalo? Ale nic, cvičili jsme boj zblízka. Aha. Druhý den po příchodu domů má policista velkou modřinu na ruce. Žena se opět vyděšeně ptá, od čeho jí má, ale nic. To... Dneska jsme cvičili chvaty a hmaty. Třetí den po návratu manžela z práce se žena ptá, co jste cvičili dneska, jsi celý pořezaný. A nic, učili nás jíst příborem. % českých dětí umí používat tablet. 90% čínských dětí ho umí vyrobit. Vynálezce automatických oprav textu zemřel. Jeho potřeb se bude kopat v úvěry večer.
U zubaře. Pane Novák, dáte si helium a zmírní to bolest? Ne, ale až budete řvát, bude to legrační. Dalším fajným hostem chci po zastavku je super zpěvačka, herečka, moderátorka, bývalá baletka Marcela Březinová. Ahoj. Bývalá modelka, super. Modelka, herečka. Všecko, ne? Herečka. Marcelko, ahoj, ahoj, hezký dobrý večer. Ahoj. Prosím, vezmi místo. Děkuju. Takhle vzácná návštěva, na to bychom se mohli hned připít. Takhle, co, při večeru? Dobře, máme... při večeru to můžeme. Ahoj, ahoj. Takovým kalichem. Ahoj. Marcelko, já jsem se dočetl, že ty jsi mládí trávila v Líbii. Jsi tam studovala. No, tam druhá, vzal? Třetí, čtvrtá třída základní školy. Druhá, třetí. První mám tady a potom tatínek vlastně před srpnem 68 tam odjel a my jsme s maminkou 21. srpna za ním zdrhli. Za ním zdrhli do Libie. Emigrovat do Libie, no. To je teda ale víš, co to rána. Tehdy jo? Samozřejmě bylo království, takže... To bylo království? Mm-hmm. Mě napadá třeba, co, tady máme výborný červený víno, tam se nesmí pít, že jo? To ty v tom věku si nevnímala, ale že... 8 let. Já se nedovolu představit, že bych třeba tam musel žít a nemohl si dát to. A to já už jsem zase byla zpátky tady. Ale ty jsi teda chodila, ty jsi chodila do české školy nebo do nějaký diplomatické školy? Já jsem chodila do americké klášterní školy. Do americký což bylo úplně super, protože nás učili jeptišky a tak jsem se naučila arabsky a anglicky. A do dneška třeba arabsky něco ovládáš? No člověče, to nevím, jak je to možný, ale to se někde, ale ono to tam někde musí být. Někde to musí být, samozřejmě. Umím pár slov, jo. Uměla jsem normálně psát, což je krásný, že jo, to jsou takový to nádherný, ty, no. Takový ty ornamenty. A proč píše se tam zprava doleva, zleva, doprava nebo nahoru dolů? Ne, zprava doleva. A to se tak. Musí plést, ne? Jako, takže začínáš číst knížku odzadu. No? A co, když si otočím blbě? Tak to je tvůj problém. Tak to problém. Máš zůl nohama, tak, musíš udělat tak musíš udělat stojku. Marcel, a ty jsi projela víc míst v Libii, nebo celou, asi cestovali jste, nebo jste tak tam trčeli na jednom fleku? Samozřejmě, že jsme cestovali, tam jsou nádherný, tam máš vlastně historický lepty s Magnu, tam máš Sabratu, to jsou vlastně krásný historický starý řecký města, takže úplně bomba. Co ti přišlo nejzvláštnější, jako co na tebe působilo nejdivnějc tam? Jako největší odlišnost jako oproti Československu? Nevím, co nejdivnějc, protože vlastně všechno bylo divný, jo. Protože jsem odjížděla, že jo, vlastně z Československa, tak to bylo všechno divný, ale co si do dneška pamatuju a co vždycky si vzpomenu, když se vrátím buď to do Tunisu nebo někam, tak jsou ty vůně. To jsou takový specifický vůně a jakmile, jo, tak jsem v dětství. To je úžasný granátový přenos. Granátový jablka čerstvý, super. A chodila jsi v burce? Ne. Nemusela si chodit. My jsme naopak měli takový uniformy jako školní, což bylo fajn. Ta třída, do které jsem chodila, tak tam byly různý diplomatický děti, prostě od Italů, po Němce, po Angličany, po Američany, po Frantíky a takový myšmaš, no, zdravej. Stačila si všimnout, jestli tam třeba mají nějaký zvláštní smysl pro humor ty místní, nebo jestli černý nemá humor, tak víš, žádnej, já si myslím, nebo... že na to ten jazyk musíš umět dost dobře, aby si pochopil ty niance, že jo? Humor je o niancích, si myslím, tak si to myslím já. Takže to jsem zase tak neválila arabsky, ale rozhodně humor. Když jsme se o nich bavili, tak jsme nemohli říkat, hele, ten Arab, my jsme říkali šetelík. Jako aby to, no, jo, šetelík, jako aby to nebyl Arab, aby si prostě nepoužil to slovo Arab. Tak jsme říkali, hele, tamhle ten šetelík, no ten teda je divnej, viď. Šetelík. Takže hesla normálně zaheslovaný. No, zaheslovaný. Vrátila ses tam od té doby někdy? No, to nešlo. To šlo už. To, pak už tam byl Gaddafi, já jsem vlastně se vracela zpět, když už Gaddafi nastoupil a teď už to vůbec nejde, že jo. No teď už by to bylo. No. Holý, ale jste ráda jezdím do okolí, jako Egypt a Tunis, Alžír, Maroko, super.
A když tam se třeba 14 dní, vyskočí ti něco z toho jazyka? No samozřejmě, jo. To víš. Je zvláštní, já jsem třeba na gymnáziu chodil na francouzštinu, když jsme točili, my jsme teda netočili v Líbě, protože to pochopitelně nešlo, a točili jsme právě v Tunisu. Já už za chvíli ta francouzština, jak mluví všichni, opravdu za 14 dní to opravdu si člověk vzpomene, začíná rozumět docela dobře a ještě měsíc třeba, kdybych tam byl, tak už začnu i mluvit, možná. Já jsem se chtěl zeptat, když ty jsi jako zpěvačka, tak mě by zajímalo teda, jako, co tam dělal tatínek, že jste tam jeli? Tatínek byl úžasný zubař. Takže vlastně tam byl, on byl vyslaný tam opravovat. Opravovat kvůrne ty zuby, no. No to je, ale to je zajímavé, víš, jako tata zubař a zpěvačka. No. Teda dcera zpěvačka. No ale je úžasně, si představím toho zubního lékaře, toho dentistu ve svojí dobře zařízené ordinaci v Praze. Jak za ním někdo přijde a řekne, jste výborný, pane doktore, a za odměnu pojedete opravovat do Líbě zuby. Děkuju. No tak dneska by to byl malé. To bylo jenom jako, že pro český občany nebo v rámci nějaký spolupráce. Tak samozřejmě bylo to o penězích, bylo to o zkušenostech, takže jako proč ne? A já jsem měla tu možnost se tam sakra naučit anglicky. Já asi bych nebyla ten typ s tím slovníkem, nebo pro samouky, já musím prostě skočit hlavou do vody. Ono to bylo tak, krále bolely zuby. Jo, tak, takže... Tak scháněl nejlepšího zubaře. Ano, tak povolal narazil... mého tatínka, to si řekl moc hezky. No. Přesně tak to bylo, Vašku, no. Muž se vrátí od lékaře a povídá manželce. Doktor se mě ptal, jestli bych chtěl mít skvělou paměť nebo být nepřekonatelný v posteli. Jo, a co jsi vybral, ptá se manželka. A už se právě nepamatuju. Tak jsem slyšel, že manželka měla ošklivou nehodu s vaší škodovkou. Nestalo se jí nic? Ne, ne, naštěstí má jen proražený chladič. Připadám se jako stožár vysokého napětí, stěžuje si Jana. A proč? Ptá se kamarádka. No bude mi 20 a ještě na mě nikdo ani nesáh. Boxer se chystá na velký zápas. Trenér mu povídá, hele, nechci tě ovlivňovat, ale musím ti říct, že jsem tvýho dnešního soupeře viděl včera v kině. A co? Líbal se tam s tvou snoubenkou. Baví se dva. Ty Lebero, z čeho ty žiješ? Obchoduju s poštovníma holubama. Dá se z toho vyžít. Jasně, ráno je prodám, do večera jsou zpátky. Tak vám ukradli kreditní kartu. A proč jste to nenahlásil? Poněvadž ten zloděj utrácí míň než manželka. Mimochodem, máte, kde se Marcelko možná mohla získat tím, co jste říkala. Hned na to věci. To mě poslala moje studentka Linda. A ten je docela trefnej. Každá žena najde svůj bod G na konci slova shopping. Marcelko, ty jsi tady zmínila, že ti studentka Linda řekla vtip, ty učíš na mezinárodní konzervatoř? Já učím, no. Učím. Jak jsem se k tomu byla, jsem oslovená. Jsi oslovená? A měla jsem z toho strašnou trému, musím říct, ale vedu oddělení populárního zpěvu a učím interpretaci, což je dobrá věc. Kde pak? Mezinárodní konzervatoř. A to je co, mezinárodní konzervatoř? Já jsem teda byl na pražský konzervatoř. To je soukromá konzervatoř. Aha. Máme různý, třeba mongolský studenty a ukrajinský studenty. Aha, že tam můžou studovat různý z celého světa studenty. Je tam spousta nadaných Romů třeba. Aha. No, on člověk mezi nima tak jako omládne, viď?
No to je dobíječka. Je to dobíječka. Mě tak napadá, že... Ale v tom dobrým slova smyslu ne dobíječka, jo. Ne, dobíječka to samozřejmě chápu, ale vidím tady ty ornamenty na tobě, to jsi nechala udělat kvůli studentům, abys jako zapadla mezi ně. Nebo to už máš leta, jako správná rockerka prostě. To už mám strašně dlouho, to mám daleko. Možná jestli to nějaká kamera, co to je nějaký, co to lotosový květ, co to je? Tohle to je třeba znak OK Bandu. Ten byl jako první. A ten jsem poslouchal. A ten si poslouchal, tenhle ten byl jako první. A když jsem přišla k tomu svýmu tatérovi Stanleymu, a ten říkal, no to za chvilku budou velké ornamenty, a měl pravdu. Já už to ani nepočítám. Dobrý den. Víte, včera mi jeden váš pracovník opravoval rozbitou lednici a televizi. A myslím, že udělal chybu. Jakou chybu máte na mysli? Ptá se operátor. No, televize je pokrytá jinovatkou a z lednice se celý den vozívá Karel Gott. Já nemám takovou optimistickou zprávu. V 60 sex nekončí. Ještě s váma vy***be důchodový systém. Tady taky jeden hrubšího zrna. Lidé jsou jako holuby. Když jsou dole, zobou ti z ruky. Když jsou nahoře, jenom na tebe se. Teď prosím vás všichni, kdo chodíte někdy do hospody, poslouchejte. Mám pro vás novou hru. Jmenuje se Do lesa a zase zpátky. Každý si objedná malé pivo. Pokaždé, když upijete, dolijete pivo stejným množstvím zelené. Když máte sklenici úplně zelenou, jste v lese. Z lesa se dostanete tak, že po každém loku dolijete zase pivo. Poznámka. Z lesa se prý ještě nikdo nevrátí. No. Tohle si klidně dovedu představit, že se mohlo kdekoliv stát. Mám zrovna na mysli, v Srbský Kamenici je zelená hospoda zrovna a tam vím, že tenhle ten mok docela frčel, no takže... No? Myslím, že tohle není tak vtip jako realita. Dokonce bych věděl, i znám lidi, kteří by do té soutěže klidně šli. Počkej, ale teď... A i znám člověka, Johnny, zdravím tě, jestli se díváš, který se i z lesa podle mě vrátil. No teď to výrazně zvedne odbyt zelený, no. Ne, vína. Na zdraví. No, určitě. Protože... Jo, jen se napijte. To je protože dost, zelená škodí. Ne. Od požáru se vrátí většinou všichni. Přesně tak. 11. vtip. Před úřadem vlády stojí pán s transparentem. Je na něm napsáno. Chci za premiéra Alibabu. Měl jenom 40 loupežníků. Jak správně lézt? Do postele pro potěšení, do zadku pro povýšení. Tak a... To mimochodem ještě mě napadá. Marcelo, víš, proč má český lev dva ocasy? Ne. Že původně byly ty lvy dva a ten jeden vlez tomu druhému do pr... Jsi několikrát z OK Bandu odešla a pak ses několikrát vrátila, už je definitivní konec? Tak já jsem nikdy v podstatě tak jako... Já jsem si dělala takový vejlety, protože OK Band je opravdu moje kapela, moje krev. Srdcovka. Ale vždycky jsem si chtěla udělat ještě něco jiného. Chtěla jsem si zkusit trošku jiný písničky. Takže vlastně jsem měla dvě solový desky. A teď pracuji na třetí a teď zase na něčem pracujeme s OK Bandem, takže to jsou takový pořád cestičky. Takže a vždycky nás to sleze. Ne, to nejde. A tak OK Band to byla, tomu si říkal, že taková novovlnová skupina. Mm-hmm. To znamená, že jste se všichni museli tvářit tak jako docela, že strašně přísně, vážně, nebo ne? Tak ono, když si vemeš, v jaký době vznik OK Band, což byl 81, tak to ti nedělalo problémy. Když potom ti řekli, že musíš jít na festival politické písně, ano, mě spíš zajímá, to jsi velmi zvážně. Mě spíš zajímá jako udržet tu pózu jakoby vážnou. Jsi smíšek nebo ne? V podstatě ano, ale jde o ty texty, tak
Člověk se musí, no. to je jako s rolema, tak nemůžeš, když se chechtáš třeba ráno, tak zkrátka večer seš brutální vrah, tak ho musíš zahrát. No a jsou kolegové třeba, že jo, který tě dokážou rozesmát, udělat nějakou schválnost, ne, víš, ty seš takový člověk, který je 100% koncentrovaný, nebo se necháš jakoby výjist míry snadno? No, teď už to umím udržet, ale pamatuju si, když jsem hostovala v kapele Leška Semelky, že jsem se, jestli to můžu udělat, já se stopnu. A takhle jsem se ukláněla a nevím proč, jsem měla malíček takhle prostě a Lešek mě do něj kousnul. Tak to už jsem potom nedala tu píseň až do konce. To už je jedno, to řekli slovo mrkev. A řekl ti jako proč, jestli se mu to nelíbilo? Jenom tak prostě. Jenom malíček rup. No. Ty jsi tady zmínila toho Leška Semelku, já jsem se dočetl o tobě, že ty jsi taky s ním brázdila oceány, že jo, na lodi. No, lehce po revoluci, no. Někdy 90-91, jsme byli vysláni. Slávek Janda, Lešek Semelka, Jirka Šíma a já na loď v Karibiku a byli jsme tam měsíc vlastně. Bylo to úžasný. Co ty, já mořská nemoc? Vůbec ne, úžasná věc, hlavně svoboda. Mohl jsi si zpívat, co jsi chtěl, mohl jsi to uvádět anglicky, lidi prostě tančili. Bylo to, docela se mi tak jako zvedlo sebevědomí. A co po těch přehrávkách tady. Co bouře? Byla na, tam, nebyla bouře žádná. Jediná bouře tam byla ty? Jediná bouře jsem možná byla já. Takže vlastně opět zase za sluncem. Táhne tě to no, já jsem karibské děvče. Jo. Je možné ručníkem zabít tchýni? Ano, pokud je v něm zabalená žehlička. To je dobré. Mě připomnělo ten z jednoho filmu. Jak to bylo s tou... Zabil jsi tu tchýni? Kané, otrávila se houbama. Co kecáš, když měla celou hubu od krve? Ona se s***ně bránila. Tak a teď tady máme několik vtipů o tunelu Blanka. Wow. Smutná historie. Tunel Blanka je první stavbou na světě, která ještě před oficiálním otevřením potřebuje rozsáhlou rekonstrukci. V tunelu Blanka se objevily planičtí rytíři. Podle jejich vyjádření bude tunel otevřen, až bude českému národu nejhůř. Tunelu Blanka neměli dávat ženský jméno. Se pak nemůžou divit, že je pořád mokrá, furt rozdělaná a nikdo neví, kdy bude konečně hotová. Jsou ale dobrý. Počkej. To je strašný. Policie vyjádřila obavy, že Blanka je tunel. To je kámo, to je vtip na třetí normál. To je super. To je super. Ten je můj. To je výborný. Roku 2004 se začalo s ražbou první průzkumné štoly Blanky. Tentýž rok odstartovala raketa se sondou Philae na svou dlouhou cestu ke kometě, kde letos i šťastně přistála. Vývoj průzkumné sondy a její doprava na kometu stála zhruba 38 miliard korun. Blanka dosud 42 miliard. Z toho vyplývá, že je levnější a rychlejší poslat sondu na kometu, než postavit v Česku tunel.